vážení spoluobčané, úroveň politických debat před letošními volbami je neuvěřitelná. Je to skandál. A to jak v podobě moderátorů, který vědí pendrek o tom, o čem a s kým hovoří, tak i formou. Já potom působím, že skáču do řeči, že vyzvávám jako na Pavlači, že jsem agresivní. Není to pravda. Je to manipulace. A to já poznám, samozřejmě. Já ji ovládám, takže mě neoblastnou. Smysl každé debaty je, aby som vypadal ako debil. A tak jsem se rozhodl uspořádat vlastnou předvolební diskuzní show o vysoké úrovně, lebo budeme ji moderovat sám. Začíná spravedlivá, férová, nezávislá předvolební debata. Česko obdivuje premiéra. Pozvání do mé show přijali za skorumpovanou a lživou opozici. Pan Dredar Ivan Bartoš. Dobrý den všem divákům, děkuji za pozvání za prohnilou ODS, profesurek Petr Fiala. Hezký den a vyprošuji si tu prohnilou, prosím. Buďte slušný, pane premiér. No, to víš, jo. A jako zástupce všech původních Čechů, je tady Moravan jako poleno, to je okamura. Dobrý den za celou SPD a děkuji vám za pozvání. Předseda z přátelé KSČM, soudruh Vojtěch Filip. Čest práci, soudruzi. Právě jsem se vrátil ze kšeftu, to je drahota, to je hrozný. Čest. No a je tu také známý maskot naší koalice vládné, červený svetr, Jenda Hamáček. Ahoj Honziku. A já... Tak samozřejmě, no ticho. A prosím vás, samozřejmě diváci budou moci hlasovat o to, k tomu, kterému politikovi věří na čísle 666, 666. Takže tam je favorit vaší debaty. A pojďme k prvnímu tématu naší debaty. Ilegální migrace. Stovky tisíc migrantů se valí na Českou republiku. Pánové, co s tím hodláte dělat? Moment. Časomíra 10 vteřin. Začíná teď. Tak první vítač, pan Bartoš. Pane premiére, my na to máme z Piráty jasný názor. Takže si zapálit tu cigaretu marihuanu, a jestli vám to pomůže. Říká se tomu joint, pane premiére, mimochodem, ale to není důležité. Důležité je, že my se no, na to. Bohužel 10 vteřin uplynulo, takže. Od pana Bartoše jsme se dozvěděli, co je to joint, aspoň vidíte, co je to za kreaturu. Tak, pan Fiala a vašich 10 vteřin. Já za koalici spolu jasně říkám, pane premiére, nezasévejte tu nenávist, nezasevejte v lidech strach. A buďte no, se minko holala, bude s těbe, ne Fiala, ale řepka to bude. Tak, 10 vteřin je pryč a pan Fiala tady o zahradničení odporné, jako bagatelizuje eh, hordy cizáke. A co si o tom všem myslí čeští Japonci? Prosím vás, vy jste nám ukradli program. My budeme samozřejmě i nadále usilovat o to, aby nejvíce uprchlíků přijímalo zemní moře. No, tak to jste ukradli vy nám, takže děkuji za citaci z našeho programu a tuhle. E, já jasně říkám za komunistickou stranu. Moment, zapnu časomíre. Tak a už jste si pět vteřin hovořil, takže ještě jednou za chvíli teď. Já zkrátka říkám, že my ten recept na ty migranty máme. A to sice... Konec času, bohužel, půjdeme dále. No, samozřejmě. Honzo, nebyl mě nech toho. Prosím vás, tady má hamáček, furt se hlásí. A já. Honzo, ty mlč, prosím tě. E, ty jen vyrušuješ a zlobíš. Jsi maskot, tak maskotu a neplet se mi do toho. Tak. Hezký svetr máš, ale sluší dítě. Já končím toto kolo a ako vypadá divácké hlasování? Byl vás na čísle 666, komu věří lidé? 99% věří mně a 1% to tady Honzíkovi. A já bych řekl. Tak. Ano, Honzík chce říct si, že mu vadí, že ho všichni neustále ignorují a, dokonce s tím chodí k doktorovi. Chudák. Hezký svetr, Honzo. Sluší to. Tak, a jdeme na další téma, které rezonuje společností. Ilegální migrace. Co si myslíte o ilegále. No moment, moment, to už tady bylo. No, a bude to tady pořád. A co bylo dříve? Vejce nebo slepice? Dřív bylo všechno. Ale ještě dříve byl Agrofer. je naprosto neskutečné, to je skandální, že pan premiér si tady dělá reklamu na svoji firmu. Nedělejte si tu reklamu, buďte slušní. Prosím vás, pane, bude z fiala, laskavě odpovídejte na migraci a nerozíberejte mi tady debatu. A tak za nás bude například určitě trestné, aby si milovníci kávy beztrestně používali frázi Uvařím si turka. To je velice nekorektní a zastrašující fráze. A my komunisté opět postavíme ploty a dráty. Prosím vás, oni nám ukradli program. Budou to samozřejmě naše ploty a naše dráty. Prosím vás, pane Okamuro, pojďme se na to podívat humánním způsobem. Buďme slušní. Prosím vás, ještě jsem neodpovídal já na otázku ilegálou, takže začíná mých deset minut. Dámy a pánové, prosím vás, my jsme proti migraci. ODE, Spiráti. Všichni je vítají. No to je debil. SPV a no to se pravda. Mi program, to si přece nenecháme no to se to si to necháme Ke necháme státné líby. hranici a budem vlastním tělem bránit naši, naši Teď zemi. Jsem taky a... Jen. No to znamená pravda. Tady to je spoura. To jsou moje vajíčky. To je z moje drůbežárně. Jo, dostal to. No to samo není pravda. Zabijete o mě kuřátka. No tak někdy na hrubý pytel hrubá záplata. Au, to bolí. Vážení spoluobčané, milí Češi a vlastenci, odkojení českým lékem. Pan Babiš právě utekl do Německa, což je jediná země, která ještě přijímá migranty. Slibuji vám, že ho sem rozhodně nepustíme, a to přísahám. My tady žádné cizí Slováky nechceme. Děkuji za vaše hlasy.